Děkuji za sledování. Děkuji za zmrzlinu. Jo. Já jenom děkuji za zmrzlinu. Makonec. Jo, na děkuje. Nani má obsazeno, ta jde. Jo, dám. Na konečně všichni, jo? Jo, já jsem úplně sama. A proč jsi nešla, teď měla si vzít sebou psa? A i tak, mě to tam moc jako... lepší doma. Ta pojď tady! Na to vysílání. Baby. Jej. Baby nebude sedět v koutě. No, moc se ti smeje huba. Já si jdu žahlit vlasy. On chce teď přijít. Ta a že? Dikon, víš co, já přijdu teď dusi pro výhru, bo jsme si dali takovou sásku, ne? Dikon, na mě vypni to more, ale... Do. To stream vypni. Ta počkej, já vypnu mikrofon.